Božena Němcová, babička. Část 15. Ještě jednou musela barunka babičce list přečíst. Pak ho složili spolu, zapečetili a babička schovala si ho do přítruhlíčku, až by šla do kostela, by si ho sama na poštu dala. Několik dní před svatou Kateřinou k večeru scházela se do hospody mladá chasa, děvčata i chlapci. Celé stavení zevně i vnitru se jen lesklo. Okolo dveří věnce schvoje, za každým obrázkem v sednici zelený strůček, záconky u oken jako sníh a podlaha jako křída. Dlouhý lipový stůl, pokrytý bílým ubrusem a na něm plno rozmaríny, bílých a červených fáborů. Okolo něho pak družičky jak by nasázel růží a karafiátů. Sešli se kvití věnečků krystle, mladé nevěstě, která hore stolu v koutku mezi s nimi seděla nejpěknější ze všech. Ona byla sproštěna všech domácích povinností, byla dána pod poručnictví Tlampače a starosvaty, kteréžto čestné úřady zastávali jeden vůdce poutníků, Martinec, a druhý, babička nemohla to krystle odepřít, ačkoliv se podobným veřejnostem vyhýbala. Paní máma zastávala místo staré, na nohy se šle hospodské a Kudrnová i Cílka přisluhovali jí. Babička seděla mezi družičkami a byť i neměla byla co vít ani vázat, byla její pomoc i rada ústavičně. Potřebna nevěsta vázala fábor na krásný prut rozmaríny družbovi a tlampačovi. Mladší družička měla na starosti uvití věnečku pro nevěstu, starší pro ženicha a ostatní družičky každá svému mládenci. Z ostatní rozmariny měly se uvázat proutky s mašlemi pro hosty ba i konům, co nevěstu vést měli, chystala se rozmarina a fábory na okrášení hlav a náčiní. Nevěstino oko zářilo láskou a radostí, kdykoliv zapolétlo na štatné, statného ženicha, který popocházel okolo stolu s ostatními mládenci, z nichž každý větší svobody měl se svou milou si pohovořit, nežli on s nevěstou, na niž jen tou, že mě chvíli mi pohlédl. Nevěstu obsluhoval družba, a ženich musel si hledět starší družice. Všem bylo dovoleno být veselými, dovádě, zpívat, dělat vtipy, čeho se ovšem především na tlampači požadovalo. Jen nevěsta a ženich nesměli svoji radost příliš ukazovat. Krystla také málo mluvila. Seděla s očima sklopenýma na stůl, poházený zelenou rozmarínou. Když pak mladší a starší družice začaly výst svatební věnečky a všichni zpívat počaly, kde s holubičko lítala, ach lítala, že z bílé peříčko zmáchala, ach zmáchala. Tu přikryla obličej bílou zástěrou a pustila se do pláče. Ženich se na ní skoro úzkostně podíval ška Proč tak pláče? To víš, ženichu, odpověděl mu tento vesele. Radost i žalost v lůžku jednom spí, proto i mnohdy jedno druhé budí. Jen nech, nespláč, zítra radost. Po této úvodní následovala píseň za písní, směšné i vážné po sobě. Zpívala se chvála mladosti, krásy a lásky, chvála svobodného stavu junáckého, Konečně ale přece mládenci i pany začali prospěvovat, jak krásný je stav manželský, když se dva milujou jako ty hrdličky, když svorně žijou jako zrnka v jednom klásku. Do jejich chvalospěvů se jim ale vždy zmísil poslední, posměšný hlas tlampače. Když začali o manželské svornosti, poručil si tlampač dokonce solo sám pro sebe že prý on jim zaspívá s novou. Ode mne, samého na světlo vydanou a pod mě vytištěnou, dodal. Tedy kokrhejte, křičeli chlapi. Uslyšíme, co umíte. Tam pač, postavil se do prostřed sednice, spustil posměšným hlasem, který mu byl o svatbě tak přirozený, jako opouti vážný o andělská radost, není přes manželskou svornost. Pravím-li uvař hrách, uvaří kroupy. Pravím-li o mase, uvaří zmouky. O andělská radost, není přes manželskou svornost. Nedáme za tuhle písničku se zpěvákem ani zlámaného haléře, volali děvčata a hned začali sami zpívat. Aby překla, překazili chlapcům radost, kteří si přáli slyšet pokračování. Při ustavičném zpěvu a žertování uvázali se kytice, upletli věnečky, děvčata vstaly od stolu, popadly se za ruce a točíce se v kole zpívali. Už je to uděláno, už je to hotovo, koláče jsou napečeny, věnce jsou uvity. A v tom se již také do dveří paní máma přihnala nesouc s ostatní ženskou čelátkou plné ruce jídel. Pan otec a družva přinášeli pití. Sedlo se zase ke stolu, který byl pokryt na místě rozmaríny vařením a pečivem. Mládenci seděli vedle družic, ženich uprostřed starší družičky a svarosvatky, nevěsta uprostřed družby a mladší družičky, která ji také jídlo sama krájela a předkládala, jakož starší družice i ženichovi. Tlampač ustavičně stůl obskakoval, nechal se od družic krmit, nechal se od nich i vylát, Oni mu ale prominout museli každý žert, byť i hrubý trochu býval. Konečně, když se všechny mísy odklidili ze stolu, přinesl tlampač tři mísy na stůl co dar nevěstě od něho podaný. V první byla pšenice, kterou ji podával s přáním, aby úrodná byla. V druhé bylo trochu popele s prosem smíchaného, které musela nevěsta vybírat, aby se cvičila v trpělivosti. A třetí byla mísa tajná, celá zakrytá. Nevěsta ovšem nesměla být zvědavá, měla přijmout mísu a nedívat se do ní. Ale která pak by to byla vydržela. I krystle nedalo to pokoje. Spole Honka, když ji nikdo nepozoroval, odkryla růžek bílého šatu, jimž by mísa byla kryta. A frrrr, vrabec tam ukrytý vyletěl do stropu. Vidíš, milá pano nevěsto, pravila babička, klepnoucí na ramena, tak to je s tou zvědavostí. Člověk by raději umřel, než aby neskoumal, co před ním ukryto bylo. A když podroužku nahlédne, nechytl přece nic. Pozdě do noci byla mládež pohromadě, neboť se příjídle tancovalo ještě. Ženich s družbou vyprovázeli staroslatku domů, připomínající se při rozchodu, že se ráno časně zase dostaví. Ráno byli obyvatelé Údolíčka i Žernova záhy na nohou. Část šla sebou do kostela, část jen ke stolu a k tanci. A kteří nešli, nemohli přece zvědavostí odolat a podívat se na svatbu, o níž se již několik neděl mluvilo, jak hlučná bude a že pojede nevěsta na panském kočáře a poslyšte s panskými koňmi do kostela a že bude mít drahé granáty na krku, vyšívaný bílý fjertoch z růžové dikity kabátek a barvy oblakové sukni. To všecko věděli již na Žernově dříve, snad ještě, než nevěsta na to byla pomyslela. <kly> Oni věděli všecko dopodrobna, mnoholi a jaké jídla při svatbě budou, v jakém pořádku na stůl přijdou, kolik kusů košil, Kolik kusů peřin, jaké nářadí nevěsta v jeném dostala. Všecko věděli. Jak by jim to byla psala? Na takovou hlučnou svatbu nejít se podívat, nepodívat. Nepodívat se, jak nevěste v Jenečech sluší, mnoho-li je, jak hosté, ustrajení jsou, nebylo by nikomu ani k odpuštění bývalo. Toť bylo zase kus děje v historii jejich. Toď zavdalo látky k řečem na půl roku nejméně. Jak toho pominou? když Proškovic a Myslivcovic, kteří byli, se na starém bělidle stavili, k hospodě přišli. Museli se na dvorku tlačit nastavěným lidstvem. V hospodě byli již hosté z nevěstiny strany schromážděni. Pan otec byl vyfintěn, bodky se mu leskly jako zrcadlo a v ruce držel stříbrnou pixlu. Byl nevěstín svědek. Paní máma byla v hedvábí. Pod lalouškem bělily se jí drobné perličky. Na hlavě třpitil se jí zlatý čepec. Babička měla též svatební svoje šaty. A na hlavě sváteční holubič. Družičky, mládenci, tlampač nebyli v hospodě. Ti šli pro ženicha na Žernov. A nevěsty také nebylo. V sednici byla schována, v komoře. Najednou se rozlehl na dvorku křik. Už jdou, už jdou! A ode mlína zaznívaly tóny klarinetu, fléte na houslí. Hm, to přiváděli ženicha. Mezi diváky nastal šepot. Dívejte se, dívejte se, strkal jeden do druhého. Mílova téra je mladší družičkou, Tichánkovic starší. Jinou ovšem, kdyby Tomšová byla svobodná, jiná by nebyla starší družičkou. A Tomeš je ženichů svědek. A kde je Tomšová? Není ji vidět? No, pomáhá nevěstě se strojit. Do kostela ona nepojede. Vždyť je na každou chvíli, povídali si ženy mezi sebou. No, Může chystat nevěstu hned do vínku, však nebude jiná k motrou, oni jsou nerozdílná ruka. A toť se ví. A hele, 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 rychtář také jde. No toť je divná věc, že ho Mílovic pozvali. Však on byl jest vinen, že ho odvedli. Nastalo zase divení. Což, rychtář není tak zlý člověk. Ludská ho naváděla. Pan se přisoloval, není divu. Dobře udělal Jakub, že ho nejlépe vytrestal, když mu nesplácí a Lucku dokonce ta žlučí pukne. <coughs> však má také po námluvách, ozval se jiný hlas. Jak pak by to bylo? Vždyť jsem o tom neslyšela, ozvala se opět jiná. No především s Josefem nebyl to víc. však už dávno za ní chodí. No bodej, jenže ho nechtěla dříve, dokud si myslela, že dostane Jakuba. Ale je to chlapík ten ženích, sakulajda, milo se na něho podívat. Krásný šátek mu dala neměsta, to je pravda. Desítka asi naň praskla, mínili zase ženské. Takové a podobné hlasy se ozývaly na dvorku, když ženich k Prahu přicházel, kde hospodář s plnou sklenicí ho vítal když si ženich svoji nevěstu v komoře našel, kde plakat musela, předstoupili před rodiče. Tlampač říká místo nich dlouhou řeč, poděkování za to vychování a prozbu o požehnání. Všechno kolem to plakalo. Když dostali snoubenci požehnání, vzal družba nevěstu pod jednu paži, mladší družička pod druhou, ženich vzal starší družičku Světkové připojili se ke starosvatce, družice k mládencům a tak pár za párem jen tlampač v čele všech sám a sám vystoupili ze stavení, berouce se k vozům a kočárům, které na ně čekali. Družice točili šátkami a zpívali, chlapci jim přizvukovali. Jen nevěsta tiše plakala. Chvílemi se ohlízejíc za sebe, kde v druhém voze ženik se svědky a starosvatkou jel. Diváci se rozběhli a sednice zůstala na chvilku prázdná. Jen stará matka seděla u okna, dívala se za odjíždějícími, modlíc se za dítě, které již tolik let místo její zastávalo, a se svatou trpělivostí rozmaly, kdy rozmar její mrzuté snášelo přičítajíc je pouze její nepřemožitelné dlouhotrvající chorobě. A brzy začaly se stoly sestrkovat, přikrývat. Kam se kdo podíval, stála kuchařka, aneb alespoň kuchtička. První osoba, ale které vše bylo svěřeno, byla to mladá Tomšová. Přijela starost zastávat hospodyní Mileráda, Nase, jakožto paní mlinářka, přivítí věnečku učinila. <kly> Když se svatebníci z kostela vrátili, přivítali je hospodář opět na Prahu s plným pohárem. Nevěsta se převlíkla do jiných šatů, sedlo se ke stolu. V čele z všech seděl žení vedle nevěsty. Družba staral se o družice, které mu dělali na svých talířích výsluhu, mimo tomu nejlepší sousta předkládajíce. Tlampač mu také vyčítá, že se má jako pámůch v ráji. Babička byla též veselá a mnohým vtipným slovem odsekla tlampače, který všude uši nastrkoval, všude se pletl a všude svojí velikou hranatou postavou narazil. Doma by byla babička nedopustila, aby se zrnko hrachu bylo na zem hodilo, ale když začali hosté po sobě házet pšenicí a hrachem, i sama hrstku vzala a na ženicha a nevěstu jej hodila pravíc, aby je pán bůh také obsypal božím poženáním. Však se ten prá, hrách ani pšenice nerošlapali. Babička viděla dobře, jak ochočení holuby pod stolem to vyzobávají. Bylo jídle. Mnohá hlava těžká odpití klímala ze strany na stranu. Každý měl před sebou velikou výsluhu vyrovnanou a kdo by jí byl, si neudělal, zajisté by mu jí byla Tomšová vyrovnala. Hanba by to bylo přijít ze svatby bez výsluhy. Vždyť bylo dost, dost všeho. A kdo šel kolem hospody, dostal jíst a pít. A všechny ty děti, co přišli na čumendu, Nesli plné klíny pečiva domů. Po jídle dávali se nevěstě dary na kolípku a nevěsta se až lekala, když se jí i křížové tolary do klínu padaly. Mládencům zase, když přinesli na mísách vodu a bílé ručníky a děvčátům podávali, aby si ruce umyli, hodila každá z družic do vody pení. Žádná se ovšem nechtěla dát zahambit, proto se lesklo ve vodě jen stříbro, to zase chlapci s družicemi druhého dne protancovali a všechno propili. Natošla se, se nevěsta opět převléknout do jiných šatů. A tak i družice, neboť mě měl nastat tanec. Babička použila té chvíle a odvedla si děti domů, které hodovali v Kristinčině sednice. Ona sama musela k svatebníku se vrátit, neboť později v noci nastalo čepení a přitom jí bylo potřeba. Vzala si také z domu čepec, který byla s dcerou Tereskou pro nevěstu koupila. Jak to její povinnost, co starosvatky byla? Když se už dost vytancovali všichni a nevěsta sotva dechu poprat mohla, nebo s ní musel každičky tancovat, a kdyby se byl měl jen jednou zatočit, pokýla babička ženám, že je už po půlnoci a že patří nevěsta Ženám začaly se trochu hádat, trochu táhat o nich, že i družba opírali se proti tomu, aby nevěstu zbavili krásného šepvínce. Ale nic platno. Ženy si ji dobily a odvedly do sedničky. Děvčata za dveřmi zpívali smutným hlasem, aby si nenechala brát vínek zelený, jak si ho jednou sundat nechá, že se s ním už více neschledá. Ale darmo bylo. Už seděla nevěsta na stoličce, už ji rozplétala tomšová žíhon, už ležela květinová korona i zelený věneček na stole a babička chystala čepec s portama. Plakala nevěsta, ale bylo darmo. Ženy zpívaly, výskaly, jen babička zůstala vážná a chvilkami přelítl přes její mírnou tvář blažený úsměv. Oko jí zvrhlo. Vzpomněla na dceru Johánku, která snad také takto svatbu slavila. Nevěsta měla čepeček na hlavě, slušeli výborně. Paní Mlinářka tvrdila, že v něm vypadá jako míšeňské jablíčko. A nyní půjdeme k ženichovi. Která z vás půjde ho poškádlit? Ptala se Ta nejstarší, rozhodla paní máma. Počkejte, já mu jednu přivedu rychle se ozvala Tomšová. Vyběhla ven a přivedla mu starou přadlenu, která v kuchyni umývala. Přehodil jí bílou plachetku přes hlavu, starosvatka ji vzala pod paží a vedla k ženichovi, aby ji koupil. Ženich si ji obcházel, prohlížel tak dlouho, až se mu poštěstilo zdvihnout plachetku, viděl starou svraštělou tvář, všecku spopelněnou. Bylo jen trochu smíchu, Ženich nich nechtěl se k takové neměstě znát, Starosladka hned strkala se s ní ze dveří. Přivedla mu druhou. Ta zdála se tlampačovi i ženichovi označejší. Už ji chtěli koupit, ale tu Trampač rozhodně se ozval. Eh, což, kdo bude kupovat zajíce v pytli? Zdvihli plachetku a ukázala se jim tlustá tvář paní Mlinářky, jejíž černá očka se na tlampače potutelně smála. Kupte ji, kupte, dám vám ji lacino. Už klíbil se pan otec a točil pixlu v prstech, ale zvolna. Buď, že byla těžká a buď, že už měl neohodné prsty. I mlčte, pan táto, smála se tlustá paní máma. Dnes prodal byste a zítra rád koupil. Kdo haní, rád má do třetice všeho dobrého. Ta třetí byla štíhlá, vysoká postava nevěst. Tam paždával dával za ní starý Dantés, ale ženich hned sypal stříbro a dostali. Ženy přihrnuli se do sednice, zatáhli kolo, ženicha vzali mezi sebe a vesele začali zpívat už je to uděláno, už je to hotovo, nevěsta je očepená, koláče jsou snědeny a tak dále a tak dále. Nevěsta pak patřila ženám. Peníze, které ženich za ní dal, ženy prohodovaly druhý den před polednem, když se k stlání postele sešly, přičemž ovšem zase bylo mnoho zpěvu a žert. Tam pač povídal, že pořádná svatba osm dní trvat má. A ono to obyčejně při každé hlučné svatbě tak bylo. Vidí věnečku před svatbou, svatba, stlání postele, přátelský oběd u nevěsty, druhý zase u ženicha, propíjení věnečku. A tak se pomalu vypořádal celý týden, než přišli mladí manželé k oddechu, aby mohli říci, nyní jsme konečně sami. <kly> Za několik týdnů po Kristině svatbě dostala paní Prošková list z Itálie od Komorné, v němž psala, že komtesa Hortenzie sňatek slavit bude s, mali s mladým malířem, svým někdejším učitelem, a že je všecka blažena, a že jako růže zase kvete, a paní kněžna, že je nad ní všecka potěšená. Babička, slyšíc tu radostnou novinu, Přikýhla hlavou, škou, chvála Pánu Bohu! Všecko se to dobře zpřádalo. Není účel tohoto spisku vyličovat život mládeže, která okolo babičky žila, ani chci z čtenáře nudit voděnímo od myslivny ke mlínu a zase zpět malým údolíčkem. V němž panoval vždy stejný život. Mladí dorůstali a dorostli, někteří zůstali doma vdali se, oženili a starší ustoupili jim místa, tak jako na dobu starý list upadává, když mladý vyráží. Někteří opustili tiché údolíčko, hledajíce štěstí svoje jinde, jako semínka od větru zavátá, od vody daleko zanesená, by na jiných luzích a březích kořínky svoje založila. Babička neopustila malé údolíčko, kde našla druhý dom. Klidnou myslí dívala se, jak to vše okolo ní roste a kvete. Radovala se nad štěstím blížního. Těšila zarmoucené, pomohla, komu možno bylo pomoci. A když jí vnoučátka jeden po druhém opouštěli, odletující jako vlašťovice z střechy, pohlížívala za nimi usazeným okem těšíc se. Snad dá Bůh, že se zase shledáme. A shledali se zase. Rok co rok přicházeli zase domů se podívat. A tu babička stará zářícím okem se dívala, když jinoši mladí přední obrazy světa rozkládali. Přisvědčovala jich plánům, ohnivým duchem malovaným. Promíjela poklesku mladosti, kterých před ní netajili. A oni pak, byť je i nevždy zachovali, přece rádi zkušené její rady poslouchali, ctili babičino slovo i mrav. Zrostlá děvčata svěřovala babičce svoje tajemství, svoje tajné sny a vzdechy, vědouce, že najdou schovívání a vroucí slovo. Tak i mančinka Mlinářovic u babičky útočiště hledala, když jí pan otec bránil milovat chudého, ale hestrého hezkého mládka. Babička dovedla nasadit panu otci hlavu na pravé topůlko, jak se sám vyjádřil. A když po letech dcera jeho šťastná byla a živnost pod vedením usilovného zetě skvétala, který pana otce stil a miloval, říkal vždy, babička měla pravdu. Za chudým chodí s pokladničkou pábu. Děti pak mladých žen milovala babička, jako by její vnoučátka byly. Vždyť se také jinak nejmenovali než babička, a oni ji také nějak jinak neříkali než babičko. Také paní kněžna, když po dvou letech po Kristině svatbě na panství se vrátila, hned babičku k sobě volat kázala, ukazující s pláčem krásného chlapečka: Památku to pokomte se která po roce svého manželství zemřela, zanechajíc zarmoucenému manželi a kněžně to děcko. Babička chovajíc je, skropila hervámnou pokrývku se Tanula jí na mysli mladinká, dobrá, krásná matka jeho, ale kladouc je do náručí kněžně, pravila mírným svým hlasem. Neplačme, přejme jí nebe, pro ní svět nebyl. Proto ji Bůh z něho vzal. Toho má Bůh zvláště rád, koho vezme k sobě, kdy je nejšťastný. A milostivá paní neosyřela. Lidé ani neviděli, jak babička stárne a schází. Jen ona sama to cítila. Mnohdy říkala Adélce, z ní se stalo pěkné děvče, ukazujíc na starou jabloň, která rok co rok více schla a spořeji zelenem se odívala. Podívej, Adelko, my jsme si rovny. Půjdeme asi zároveň také spát. A jednoho dne, jednoho jara, všecky stromy zelenaly se. Jen stará jablon smutně stála sama bez Museli ji vykopat a spálit. Babička to samé jaro velice kašlala. Nemohla už dojít do městečka, do božího kostelíčka, jak říkala. Ruce víc a víc schly. Hlava byla jak sníh. Hlas slabší a slabší. Jednoho dne rozeslala paní Tereska listy na vše strany, aby se děti sešly. Babička ulehla. Nemohla už vřetánko udržet. Z Myslivny, zemlína, z hospody i ze Žernova chodili kolikrát za den ptátce, jak je babičce. Nebylo jí lépe. Adelka se s ním modlívala. Musela jí povídat každé ráno, každý večer, jak je v sadu, v záradě, a co dělá drůbež, co stračka. Musela babičce počítat, za kolik dní ještě by měl pan Bayer přijít. Snad s ním přijde Jan, říkávala přitom. Pamětí také opouštěla. Často volávala místo Adelky barunku a když ji Adelka připomínala, že barunka doma není, spamatovala se vzdychnouci. Baše ne. Tu já už neuvidím. je pak šťastná moje barunka? A točkala se jí babička. Přijel pan Prošek a s ním student Vilím i dcera Johánka. Přijel syn Kašpar a z Krkonoský hor přivedl starý pan Bayer statného mládence Jana. Také orlík přišel z lesnické školy, kamž ho paní kněžna dala, poznajíc v něm znamenité vlohy pro lesnictví. Vždy ho počítala babička také mezi svoje vnuky, poznajíc zrůstající lásku mezi ním a Adélkou. A také ušlechtilý jeho mrak. Všecky sešli se okolo babičina lože. Nejprvnější ale ze všech byla barunka. Ta přišla zároveň se Slavíkem. On se usadil ve svém hnízdečku u babičina okna. Barunka se ubytovala v babičně sednici, kde stávalo kdysi její lůžko, kde poslouchali spolu líbezné zpěvy blízkého zpěváčka, kde jí babička vstávajíc, lehajíc, žehnala. Byli zase spolu. Ty samé tóny k ním zaznívaly. Byly to ty samé hvězdičky, na něž se kdysi spoludívávali, Ty samé ruce spočívaly na hlavě barunčiň. Byla to ta samá hlava. Ale jiné myšlenky se v ní rodily a jinými city byly ty slze vyroněny, které viděla babička nyní téci po tváři své milované vnučky, než ty sezičky, které s usmáním milým utírala z růžového líce tehdáš, kdy ještě děvče v malé postýlce líhalo. Ty zrosily jen. Ale neskalili oči. Babička cítila dobře, že života jejího namále, protože jako dobrá, moudrá hospodyně všecko v pořádek uvedla. Nejdříve smířila se s pánem Bohem a s lidmi, pak rozdělila svůj malinkatý stateče. Každý dostal památku. Pro každého, kdo k ní přišel, měla milé slovo. Každého, kdo ji opouštěl provázel její zrak a když i paní kněžna s hortenzím synem navtíviše jí obcházeli, dlouho se za nimi dívala. Ona věděla, že se s nimi na tomto světě už více nesetká. I tu němou tvář, kočky a psy k sobě zavolala, pohladila je a nechala si od sultána ruku lízat. Hleďte jich, pravila Adelce a služkám, každé zvíře, když je má člověk rád, je věčné, vděčné. Voršu ale zavolala k sobě a přikazovala. Až umru, Voršilko, a já vím, že to nebude už dlouho se mnou trvat. Zdálo se mi dnes v noci, že Jiří pro mě si přišel. Až tedy umru, nezapomeň říct si to včelička, aby vám nepomřeli. Ostatní by třeba zapomněli. Babička věděla, že Vorša to udělá poněvadž věřila, nač ostatní nevěřili. A tedy snadno by udělat opomenuli včas, byť i babičce se s kní vůli udělat ji chtěli. Bylo to druhý den k večeru po návratu dětí, když babička tiše skonávala. Baronka jí předříkávala modlitbu umírající. Babička modlila se s ní, až na jednou ústa se již nehýbalo. Oko upřené zůstalo na krucifix nadložen vysíc a teh se zatajil. Plamínek života jejího zhasl, jako zhasíná pomalu dohořívající kánek, němž všeho, co hořeti mohlo, bylo strá. Barunka zatlačila jí oči. Mladá mílová krystla otevřela okno, aby duše volnost měla kodletu. Vorša nemeškajíc mezi plačícími Pospíchala k úlu, který pan otec babičce před kolika roky postavil a zaklepavši na ní volala třikrát. Včeličky, včeličky, babička nám umřela. Pak teprv sedla na lavičku pod bez a pustila se do štkaní. Pan myslivec krácel cestou Žernovu, aby dal zvonit umírá. Sám se nabídl k té službě. Bylo mu totiž ousko v stavení musel ven, aby jsem vyplakal. Stýskalo se mi po Viktorce. Jak pak zapomenu na babičku? vydal si cestou. Když zazněl umíráček, hlásející všemu libu, že není více babičky, zaplakalo celé údolíčko. Třetí den ráno, když se pohřební průvod, záležící z velikého množství lidstva, neboť každý, kdo babičku zná, chtěl jí doprovodit k hrobu, když průvod ubíral se k okolo zámku, rozhrnula bílá ruka těžké záclony a u okna se paní kněžna mezi nimi objevila. <kly> Jak dlouho bylo průvod vidět, <kly> tak dlouho smutný zrak její, její to provázel, až pak záclonu spustíc, hlubocha si vzdechnou, zašeptala šťastná to žena.